Takže dnes si řekneme, jak ubarvit vlasy. Použijeme k tomu program GIMP. Takže obrázek otevřeme v programu GIMP. Počkáme, až se program načte. Tak. Teď máme nástroj nůžky. Označíme oblast, kde vlastně jsou vlasy. Co mi to nepovedlo, tak to dělám znovu. Tak, klikneme, aby se označila ta oblast. Tak, teď zvolíme štětec, možnost, tady nástroj štětec. Krytí nastavíme tak na 10, na 15, na 20, to je jedno. Jak vám to bude vyhovovat, prostě já dám 15. Štětec vybereme ten rozštěpený nebo rozmazaný a vybereme barvu. Červenou, to je jedno. Pro ukázku. Jednoduše obarvíme ty vlasy. Tak. Takže to zrovna moc nepovedlo, ale pokud si na tom dáte práci, tak si myslím, že se vám to povede a bude to opravdu vypadat dost reálně. To je teda asi všechno pro dnešek.